Třetí brněnské derby, výsledek 3-0 prošel mi, jak zápas hodnotí dneska libero Šárka Sklenářová. Já jsem každopádně ráda, že jsme to zvládli ve třech setech. Nebylo to vůbec jednoduché utkání, hlavně za začátku, protože jsme měli delší zápasovou pauzu. Než jsme se dostali do tempa, tak to chvilku trvalo, ale každopádně i po trošku, neže utrápeném, ale takovém vydřeném výkonu se nám podařilo zvládnout 3-0, takže jsem ráda určitě. Tento týden jste se připravovali o trochu více i fyzicky, tak jak ty tréninky probíhaly a třeba jste to podepsalo na dnešní výkon? Já si myslím, že určitě trošku podepsalo, protože jsme hodně běhali, něco jsme naskákali a co si budeme povídat, v našich letech ta regenerace už není tak rychlá, takže určitě trošku nohy těžké byly, ale prostě jsme se s tím museli poprat a určitě jsme dneska chtěli vyhrát i přesto, že jsme dělali kondici. Šárko, ty jsi vlastně dneska hrála za nemocnou Markétu Chlumskou. Šárko, jak tenhle zápas může být důležitý třeba i vzhledem k playoff? Aktuálně to vypadá, že budeme hrát právě s brněnským KPčkem, to znamená minimálně jeden zápas tady odehrajeme. Uvidíme, no. Tam totiž slyším, že se vlastně budou hrát dva zápasy, dvě kola se budou hrát. Je to tak. Vlastně buď to vyjde na Královo pole nebo na Štemberk, no, takže každopádně většina z nás je zvyklá na tady na vodové hrát, protože jsme tady to hodně otrénovali, odehráli, někteří tady z nás vyrostli volejbalově. Na druhou stranu, pokud to bude Štemberk, tak se budeme muset poprat i s tím, takže pokud chceme postoupit nahoru, tak je jedno, jaký to bude soupeř a na tom se prostě dobře připravíme a budeme chtít postoupit. Právě Štemberk nás čeká ve čtvrtek, bude to poslední domácí utkání základní části, navíc bude v lečem specifické, tak přibliž trošku tu akci pro fanoušky, kterou máme. Vlastně jde o to, že výtěžek ze vstupného půjde na ohrožené druhy zvířat z brněnské zoo. Další věc, vlastně, kterou uspořádáme i my hráčky mezi sebou, tak že vybereme taky nějaké peníze, nějaký příspěvek, který půjde taky na zvířátka do zoo a tím pádem bych chtěla všechny fanoušky srdečně určitě pozvat a budeme se snažit předvádět co nejlepší volejbal. Tak ať se to podaří, díky. Díky taky. Tak své hodnocení přidá také trenér Ondřej Boula. Ondro, jak jsi spokojený dneska s výkonem? Od půlky prvního setu až do konce zápasu jsem spokojený. Chvíli nám trvalo, než jsme se dostali do tempa po 14 dnech bez zápasu a od půlky prvního setu už to začalo fungovat, ubránili jsme a i ukázali jsme fyzickou převahu na síti, na útoku, těžký balóny a jsem tím to vedlo ke třem bodům. Ondro, to posledního zápasu proti KPčku, dvě nové hráčky, jedna staronová, spíše uzdravená, tak jak my jsme se na tyhle dvě holky připravili a jak oni proti nám hráli? Myslím si, že jsme je ubránili dobře, samozřejmě nemám match report teďka v ruce, ale to, co jsme potřebovali nebo proti ním hrát, tak to jsme odehráli. Spíš nám z těch smečařek, z těch kulových hráček nám dělala asi největší problém právě ta třetí Carpentier, která hrála pořád, na kterou jsme si zvykli, ale paradoxně s tou jsme měli největší problém.